Vítám vás u nového videa z Minecraftu. Jo, je to takový neobvyklý, že hraju Minecraft, že natočím Minecraft, ale prostě jsem se rozhodl, že začnu natáčet Minecraft Hardcore. Tak, no prostě to. Tak jdem. To je takový neobvyklý tenhle úl takhle na zemi. Co je s tím stromem? Je takový divnej. No nevím, tak co těšit. Nevím, co se s ním stalo, že tak to pěkně mi jde. Tak, teďka vykraftíme dřevo. Vykraftíme meč. Krumpáč a sekeru. Nevšimejte si v pozadí toho mluvení, co se moje ségra a brácha, protože prostě neumí poslouchat, že mají být ticho. To je dobrá kejvka, kámo. Co natěším tady. Za tím kámem úplně dole jsme nebudu. Měl bychom říkat, je to můj hardcore svět, takže já mu umřu a už jsem ryb, že nesmím umřít. Tak. Budu radši těčit tady, protože tady není žádná voda. Zapomínám, já nemám ničeho. Vykraftím tajectvo. Ale potřebuji na povrch do toho. Pro dřevo ještě. Tak musíme na povrch. Jdeme na povrch. Nevím, jak se tam dostanu, protože tam je to vysoko. No jasný, už to mám dobrý. Tak. Třeba víc dřeva. Kde je nějaký dřevo? Tady není nikde žádný dřevo. Jo, tady už je, dobrý. Co se strachoval k něčemu? Jenom 4 dřeva, to je nějak málo, prostě. Takový jak divný. OK. Tohle vyhodíme tu pryč. Ještě pec. Tak jdu pro železo. Železo. Tady byla ta kivka. Au. Tak jsem to jumpnout. Podvodní kivka, no nic. Na podvodní kivky teďka nejdem. Tady jdem normální kivky. Já nesmím umřít. Wow, jak hluboká ta kivka je. Kamu? Jak se dostanu dolů vůbec? To nevím, jak se tam dostanu.
Vždycky nekopejte jednokrát jedna pod sebe. Vždycky takhle 2 bloky, protože vás to zachrání a můžete vědět, jestli je tam někde díra nebo láva nebo tak něco. Základní pravidlo prostě Minecraft. Sekund. Bude se mi to tak trošku sekat, protože prostě... Co? To byla moje kočka, jestli jste slyšel, tak napište do komentářů, slyšel. A já vám dám like na ten komentář. Už taky vypal. Nějaký ohlí třeba, jo, ohlí. Ohlí budu hodně potřebovat na toučky nebo na vypékání něčeho. Hodně ohlí. Můj prostě to brácha a segry prostě kámo tam dělat blbosti, protože mám poslouchat prostě kámo. To bylo hodně uhlí. Z toho bude hodně toček. Fakt hodně. To by mohlo stačit. Jdeme prozkoumat. Okay, tak kámo. It's not good. Jsou zase moje psy, já mám hodně zvířat, takže... Co se to tady nesvítí? Já vás slyším. Já mám docela štěstí na to železo. Tuhle sérii budu docela možná často natáčet, budu prostě... Já ten Minecraft moc nehrál, takže kámo, bude si v tom hrozně špatný, ale... Další železo. Je to jenom gold. A nahoře. Sorry, musím vyřešit jenom s těma bráchama segrama, protože prostě ne bráchama segrama, bráchama segrama. Protože prostě neumím poslouchat.
došel kostlivec osoby. Já bych z druhé trači. Co? Tak, co tu máme? Chleba. Kůže asi nepotřebuji, nebo si ji vezmu. To je tarmur. Tak. Fakt se mi to hodně seká, takže kámo... Mám jenom 3 srdíčka, jestli umřu, tak celý můj hardcore svět je pryč, kámo, takže... No ne! Já našel diamanty, to bylo jak rychlý. Cože? Cože? Tak to, kámo, to se mi nikdy nestalo třeba. To se mi nikdy nestalo. Kámo, tak to jsem fakt nečekal. Jsem tak happy, že kámo nechápu. Diamanty jsem takhle normálně světě nikdy nenašel. Au. Rychle korumpáč. Tak happy, kámo. Jsem fakt nečekal, kámo. Hraju to 12 minut a už jsem našel diamanty. Bro. Se mi, kámo, nikdy nestalo třeba. Co si mám vykraftit? Nevím, ale... Kraftím si asi ten meč, asi sekera. Tak to jsem fakt nečekal, kámo. Je další. Takovýhle štěstí si fakt nikdo neměl, kámo. Pokud jsem si ho vždycky načítoval, nebo to. Ale tohle načítovaný není, kámo. Tak, já jsem tak happy, kámo. Jo. Ne, můžete nesmím. Tak kámo, já našel diamanty a kámo, já umřu. Tak tohle bude krátký video, další díl natočíme pak. A tady jsou další diamanty. Já nevím ani když jsem šel jako tady tudy asi. Ne. Jsem šel. Počkej.
To je takový kevka, že se v tom ani nevyznám. Tudy jsem šel, tady jsem těžil. Aspoň to tak vypadá. Jak jsem se prostě sem dostal. Asi jsem šel sem. Jo, tady. Čekalo. Kývka je fakt dobře, tady jsem umřel. S diamantovýma věcma. Tak to jsem dobrý, no. Tady jsou další diamanty. Tak prostě máš štěstí. Tady vidíte, proč já moc nehraju Minecraft. Protože by se mi tohle stalo. Tak tohle bude z tohohle videa všechno a uvidíme se u dalšího videa. Čau.